Pane předsedo, vy jste říkal, mluvil jste o tom, že povedete smířlivou a neútočnou kampaň. Jak s tím jdou dohromady vaše slova o vašem soupeři, o kterém mluvíte jako o komunistickém rozvědčíkovi, kterým nebyl? Tak to je pravda, že byl. No, nebyl. Jakže nebyl? No, protože on dokončil ten kurz až v demokratickém režimu. On nebyl komunistický rozvědčík. Byl v kurzu na rozvědčíky v rámci totalitního režimu a byl předseda ZOKSČ, takže byl nomenklaturní káder a ten kurz byl jasně propojený s KGB. Ale komunistickým rozvědčíkem nebyl. Byl komunistickým rozvědčíkem a kdyby nepřišla revoluce, tak by byl vysazen nebo nasazen v tylu nepřítele, tehda NATO, tak jak byl nasazen Putin v Berlíně. Vy to v kondicionále, ale ptala jsem se vás na to, že jste mluvil o smířlivé a slušné kampani, tak jestli považujete toto za slušné. Já jsem dělal strašně smířlivou kampaň. Bohužel v té debatě na Nově pan Pavel lže, a on lže tak, jak byl vycvičený se stoickým klidem, když říká a přivlastňuje si zásluhy naší armády pod generálem Opatou a generálem Procházkou. On odešel 30. dubna 2015 do NATO a už nikdy pro naši zemi neudělal nic. No, jak to můžete říci? Přece on sloužil v armádě, sloužil naší zemi, navíc v 90. letech sloužil na hrdinských misích. Vy jste provládní médium, já vám to ještě zkusím zopakovat. Pan Pavel, který byl navržen na tu pozici naším ministrem obrany Stropnickým a za kterého loboval prezident Zeman na zasedání NATO, ukončil svoji činnost v armádě 30. dubna 2015, odešel do Bruselu, do NATO a už nikdy se nevrátil do armády. Vrátil se 2018 a byl vlastně bral výsluhy a 4 roky se připravoval na tuto funkci. To jsou fakta, proč říkáte, že jsme pro vládní médium? My skutečně měříme všem stejně, klademe všem stejně kritické otázky. No, ptala jsem se vás prostě na to, v tom slova smyslu, proč tedy podle vás mluvíte o Petru Pavlovi jako o člověku, který nesloužil této zemi, když sloužil v armádě této zemi a sloužil v 90. letech na těch hrdinských misích? No, sloužil do roku 2015 a takových misí hrdinských tady byly stovky. My jsme naši vojáci a zemřelo jich 16, jo, v Afghánistánu a všude, takže ta mise nebyla nic mimořádného a samozřejmě ty misi velil někdo jiný, stačí si přečíst článek pana Opaty v Reflexu. V roce 99 se potom stala Česká republika členem NATO a velice často se hovoří o tom, že i díky těmto misím a díky účasti takových lidí, jako byl Petr Pavel, se bralo v potaz to, že se Česká republika stane členem NATO. To nebylo bráno jako automatické. Ani tuto tedy přednost nebo zásluhu mu nepřipouštíte? Ne. Určitě ne. Byla to zásluha Václava Havla, který to prosadil a díky němu jsme se stali členem NATO 12.3.1999. A pan Pavel byl jeden z tisíce našich vojáků. V Afghánistánu taky naši vojáci bojovali v Mali, bojovali všude, o život přišla i naše jedna vojáčka na Sinaji a tak dále, takže on zveličuje ty svoje zásluhy a hlavně neříká pravdu, když si přisvojuje vlastně to, co naše armáda hlavně dělala, a to byl boj proti covidu. Tam byli ústřední krizový štáb, kde byl generál Procházka a pan generál Šnajdárek a byli jsme 24/7, jsme bojovali proti covidu a stejně byla evakuace Afghánistánu, kde jsem velil a řídil Bezpečnostní rady státu a kde jsem řekl armádě, aby okamžitě vyletěli ty Airbusy, protože čekali na slot, takže to si můžete klidně ověřit. Nebyl u toho a prodává něco, na čem nemá žádný podíl a dělá to přesně jak premiér Fiala, který prodává věci, které my jsme dělali. Sliboval jste smířlivou, takovou tichou kampaň. Znamená to tedy, že toto je výrazem té kampaně? Mluvil jste také o antikomunistické Praze. Je to výsměch Praze? Není to výsměch Praze. Tak pokud vím, tak ten, kdo vyhostil tady ruské diplomaty v rámci Vrubic, v rámci Skripala, kdo vlastně vydal Nikulina. My jsme za mojí vlády jsme se stali druhým největším nepřítelem pro Rusko. A pokud pan generál brutálně lže a dá na Twitter a vlastně prodává nějaké zásluhy v rámci období, kdy tady nebyl, no tak musím na to nějak reagovat.
Pane předsedo, děkuji vám. Děkuji za rozhovor.